Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj Luďku, já tě vítám při našich Mergado typoch. Ahoj Natálko. Dnes se spolu pozrieme na takých pár malých typov o Mergáde a jeho obsahu, to znamená, čo vlastně tvoríme pod našou strechou. A jako první tip máme pro vás novinku, kdy můžete sledovat Mergado jako televizní kanál. Je to Mergado TV. Ano, na našem webe už najdete záložku Mergado TV, kde najdete různé videa. Najnovšie sa môžete tešiť na videá, ktoré budú vlastne návody na použitie Mergada s našim novým dizajnom. A okrem toho určite tam môžete vlastne nájsť všetky rozhovory, ktoré točíme počas roka napríklad na nekonferencii či Mergadofeste a na iných akciách. A okrem toho pre vás ľudia, ktorá pripravuje také špeciálne videá, tak nám povedz, čo je to. No bude to nápoveda, ktorá bude točená v novém dizajnu Mergada. Budou to konkrétní nastavení Mergada pro různé situace, pro různé zbožové srovnávače. Takže to bude určitě velmi užitočné. A doufám. A okrem toho vlastně připravujeme, alebo už máme rubriku na blogu s Mergadom do zahraničia. To bych doporučil taky sledovat. Není to zatím videorubrika, ale určitě články na blogu jsou užitečné a vždycky se konzultují s odborníky z marketingových agentur, takže jde o návody z praxe a zkušenosti přímo z optimalizace zahraničních feedů nebo ze zahraničního prostředí zbožáků. Přesně tak. A na záver už iba máme jeden malý tip, který se týká vlastně akcie, která se pro vás chystá v septembrí, a to je vlastně Mergado Fest číslo 2. Takže si určitě zapíšte do kalendára, že 20. septembra, respektive září, bude Mergado Fest. Môžete sa tešiť určitě na bližšie informácie už čoskoro. A zatiaľ prezradím, že vlastně takouto témou hlavnou bude právě expanzia do zahraničia. Ode mě je to všechno. Těším se na Mergado Fest, že se tam s vámi potkám. Ahoj. A já to dnes budem mať ještě jedného špeciálneho hostia, a to konzultanta z agentúry Besteto. Ahoj Jirko, já tě vítám v našem Mergado štúdiu. Já tě na začátek poprosím, aby si nám povedal, co robíš vlastně v agentuře Besteto, a potom prezradím divákom, o čem se dnes spolu budeme rozprávať. Tak ahoj, díky za pozvání. Jmenuji se Jiří Homola a v agentuře Besteto pracuji jako PPC specialista. Uh-huh. A my se dnes zameriame spolu na Google nákupy. A já vím, že vlastně ty se venuješ aj Google nákupom při své práci, a tak bych se tě chtěla opýtať, dajme tomu, na nějaké tři nejčastější používání Mergada při Google nákupoch. No, tak určitě nejčastější se používá pro úpravu feedu, ať už je to, když máš zamítnuté produkty, identifikace, změna Google product kategorii, změna názvu, přidávání brandu, úprava getinů, MPN elementů a vlastní štítky. Uh-huh. A jsou nějaké povinné elementy, bez kterých vlastně Google nákupy ten feed nevezme? Určitě jsou to identifikátory. Uh-huh. Buď musíš mít EAN, nebo getin v podstatě, nebo musíš mít brand, nebo MPN číslo. A pokud je nemáš, tak musíš nastavovat, že identifikátor u toho produktu neexistuje. Pak ti může Google nákupy projít ten feed, ale ne vždy to tak jde, protože některé produkty EAN mají a musí u těch produktů být. Uh-huh. Napadají tě nějaké kategorie, při kterých je tento EAN povinný a naozaj ho třeba? Kategorie mě nenapadají, ani produkty většinou, nebo možná u parfému, to mě napadá, protože s tím pracuji. Uh-huh. Ale určitě má Google zakázané kategorie, na které je inzerci nepovolí nikdy, a to může být třeba léky, léčiva, nebo je tam velmi složité omezení a dostat se do té inzerce. Uh-huh. Sleduješ při své práci nějaké rozdíly mezi vlastně feedom pre Heureku alebo zboží CZ a oproti vlastně teda tým Google nákupom? Těch rozdílů je určitě mnoho. Vnímám největší rozdíl v tom, že
že při inzerci v Google nákupech musíš používat prostě Merchant Centru, AdWords, to už jsou dva systémy, v kterých inzerci nastavuješ. Mm-hmm. A velký rozdíl je v tom, že Shopping Ads kampaně se vztahují vždycky na vyhledávací dotaz. V Heuréce na zboží používáš nějaké karty, nějaké fulltexté vyhledávání a v Shopping Ads kampaně se spouští vždycky na nějaký vyhledávací dotaz a ty nastavuješ kampaně tak, aby se přiblížila nejblíž tomu produktovému dotazu. Mm-hmm. Pomůže ti při tomto nějaké i Mergado? Mergado mi pomáhá v nastavování názvu produktu. V případě, že chci mít e-shopař jiný název na webu než ve feedu, tak já pak pracuji s Mergadem a snažím se upravovat hlavně ten název toho produktu. A jako je to s vašimi klientmi? Využívají Google nákupy? Vidíš tam nějaký, například, že jim to název přináší nějaké dobré tržby? Kdybych měl e-shopaři poradit jednu kampaň, kterou určitě musí mít spuštěnou, tak je to Shopping Ads přes AdWords. Nejvýkonnější kampaň, největší objemy tržeb, možná trošku složitější na spuštění a na správu, ale určitě se to vyplatí. Uh-huh. A například na Slovensku teda vlastně Google nákupy nejsou. Uh-huh. Ak spravuješ e-shop nějakému Slovákovi, odporučíš mu, ak teda obchoduje v České republice, uh-huh, aby si ty Google nákupy aspoň tam spustil? Určitě. Určitě stejný příklad jako u českého e-shopu. Každý e-shop, do který chce inzerovat na AdWords, tak začínat shopping kampaní, je to nejjednodušší, nebo nejlepší, nejvýkonnější. Tak já ti děkujem dnes za takýto krátký rozhovor a budeme se těšit na teba někdy na budouce. Děkuju. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.